To, co vidíte tady, je QR kód. Ten naskenujete do vaší mobilní aplikace a můžete tak podpořit DVTV a práci celého našeho týmu. Děkujeme a jsme rádi, že sledujete naše videa. A jestli chcete DVTV jako dárek, tak jděte na dvtv.cz lomeno Vánoce. Mějte se moc hezky. Vzdala vláda dopředu boj s novou variantou Omikron? Já, nevím, já si myslím, že to je víceméně politické rozhodnutí než rozhodnutí faktické, které by mělo něco vyřešit, protože my si musíme uvědomit, že náš zákon, tak jak byl připraven, tím myslím zákon o ochraně veřejného zdraví, je poměrně slabý na to, aby se podle něj dělala nějaká plošná opatření a byť já jsem se domníval, že to možné je, tak řada právníků to vykládá, že to úplně možné není a že v podstatě ta opatření by měla být řešena na regionální úrovni, ale ne celoplošně. To znamená, pokud nevyhlásíme nouzový stav nebo nebudeme v něm pokračovat, tak některá ta opatření by měla zmizet, tím myslím třeba omezení doby v restauracích a podobně. Ale když odhle, odhledneme od toho právního rámce, tak čistě z epidemiologického hlediska bylo by na místě teď přijmout další přísnější opatření? Teď bychom měli postupovat poměrně obezřetně, protože varianta Omikron může být na jedné straně šancí, na druhou stranu může být poměrně velkým rizikem z hlediska rychlosti šíření. A když se podíváme na řadu západních zemí, tak ty se snaží právě tu rychlost určitým způsobem blokovat, protože i kdyby nedošlo k zasycení nemocnic těžkými případy, tak určitě dojde k tomu, že tady budou tisíce a tisíce pozitivních jedinců s nimi do kontaktu se dostavších těch, kteří budou potom v karanténě a to může ohrozit prostě celý systém, protože nebudou prostě lidé, kteří e, budou poskytovat klasické služby. Čili ta opatření, která teď máme, která platí a jsou nebo nejsou víceméně dodržována, tak na to zvládnutí Omikronu v tuto chvíli stačí nebo ne? Na Omikron nestačí. Ta opatření stačí na variantu Delta. Vidíme, že tady Tři týdny v podstatě klesáme, to znamená, tady to v pořádku je, ale ta nová varianta je podstatně rychlejší, podstatně rychleji se množí. Pokud se nakazíme, rychleji nakazíme osoby kolem, ten index tam je v podstatě. Trojnásobný de facto. A to znamená, že e, ta rychlost šíření může být skutečně obrovská. Na druhou stranu data z Jižní Afriky ukazují, že e, po tom rychlém šíření došlo k poměrně e, rychlému poklesu. To znamená, může se stát, že ta varianta je natolik mírná, že rychle prosviští populací a pak v podstatě vymizí. Ale to zatím nevíme. To nevíme. Protože to nevíme. Jižní Afrika má mladší populaci. je, je tam to. Je, je to tak. Nic z toho to nevíme. Vláda na svém prvním jednání, nová vláda, rozhodla, že tedy zatím nebude žádat o prodloužení nouzového stavu, který skončí 25. prosince a proti tomu se ozvali například zástupci mezioborové skupiny pro zvládání epidemické situace MESES nebo zástupci učené společnosti. Jan Kulvajt k tomu napsal. Prakticky si myslím, že to není dobrá zpráva pro nikoho, kromě militantních antihnutí, které posílí, pokud se odvolá, co se odvolalo a nukzový stav bude znova. Souhlasíte s tím? Tak jistě, já si myslím, že šlo počkat tím, že bychom v režimu nouzového stavu počkali ještě 10 dnů, pak by jistě bylo vidět, co se bude dít, protože v té Velké Británii je poměrně prudký nárůst, takže velice rychle budeme vidět, kolik osob bude končit v nemocnicích a tam byl vlastně skokový nárůst 50 tisíc na 100 tisíc téměř nebo na 90 plus. Ale na druhou stranu, tam se to zastavilo a vlastně tři dny tam jsou data, která jsou na této úrovni. Takže potřebujeme skutečně více dat, ale je otázkou, jestli vše rozvolnit a čekat na data, nebo být připraveni a čekat. No a když se podíváme na ta data ve Velké Británii, tak viděli jsme ten strmý nárůst pozitivních případů, ale tady je srovnání Česka, Británie a Dánska, co se týče pacientů v nemocnicích tak neukazuje se, že ten vyšší Nárůst pozitivních případů ve Velké Británii, ale neznamená nutně vyšší počet hospitalizovaných v Británii a v Dánsku. No, určitě to je věc, která je zřejmá. Já jsem tady zatím neopeloval na to, že bychom byli ohroženi přetečením kapacity nemocnic z hlediska těch těžkých případů, ale představme si to, že ne všichni jsou očkováni třetí dávkou a ti, kteří jsou druhou dávkou nebo prodělali nemoc, tak v podstatě jsou chráněni jenom z 20%. Takže bude podstatně Vyšší počet osob, které budou pozitivní, a mohou to být osoby z těch kritických sektorů, jako je zdravotnictví, sociální sféra, ti půjdou do izolace, jejich kontakty do karantény a je otázkou, kdo tam bude fungovat místo nich. To znamená, v tom já vidím určité riziko tohoto obrovsky rychlého šíření. Čili chápu vás správně, že reagujeme opět pozdě, že se nepřipravujeme na to, co bude, ale reagujeme na to, co už bylo nebo co teď je? Já nevím, jak budeme reagovat, protože to se zveřejní snad zítra, takže pak můžeme analyzovat to, co vláda v podstatě připravila. Ale teď, jestli prvním signálem je jenom rozvolnit ten stav, který tady je, tak to určitě dobrou zprávou skutečně není. Viděli jsme ta čísla nejen v Británii, ale také v Dánsku a hlavní epidemiologka Dánského institutu řekla, nadcházející měsíc bude nejtěžším obdobím pandemie. Souhlasíte s ním? Čeká nás nejtěžší období celé? pandemie? Může to tak být, ale nemusí. Já zatím nejsem schopen predikovat, do jaké míry tady ten pík bude. Ani v té Africe to zase nešlo úplně do nekonečna, tak říkajíc, takže může se stát, že já předpokládám, že ta vlna bude co do výšky nejvyšší, nicméně nemusí to znamenat, že bychom přetekli kapacitu nemocnic.